tells with the car on the start grid. Dominic tells on the start grid, please. Marko zakouřil proti Dimitru Lucovi. Marko zakouřil, podívejte se na to, teď to byl Sákyba! Dostatné! Dostatné! Marko zakouřil, teď jenom obrovskou chybu, která bude určitě stát postup, pokud tedy Dimitru Luc neudělá nějakou zásadní chybu, ale dostřelý drifter nevěří tomu, že by se vzdal. Velká škoda u Marka zakouřila, ale Dominik Plus